Na prknech divadla Jiřího Mirona probíhají v těchto dnech zkoušky na činohru Doktor Faustus. A jak jsme zjistili, podívaná to bude skutečně velkolepá. Fausta chceme dělat, protože to je takové jedno z takových úplně základních témat lidské existence. Co se může člověk dozvědět, co ne, která tajemství světa jsou mu přístupná, která nejsou. Jsou lidé, jako byl třeba Faust, kteří jsou ochotní jít až kam si hodně daleko v tom, co jsou ochotní obětovat pro to, aby se to dozvěděli. To ostatně dokazují i dvě přísloví, která se příběhem prolínají. Kdo se moc ptá, moc se dozví a čin čertu dobře, peklem se ti odmění. Ta hra je velice divadelní, ty ostatní verze Fausta, třeba ta Goethová slavná, je už více literatura než divadlo, toto je opravdu divadlo, mísí se tam fraška, komické výstupy s tragickými, je to velice blízko té pověsti o Faustovi. Faust to byla skutečná postava, ten není to jenom mýtus, jakýsi předobraz toho, Fausta opravdu žil a ještě za jeho života začaly o něm se šířit různé legendy, ty potom byly zhrnuty do takové knížky lidového čtení a ta knížka lidového čtení vlastně byla předlohou tady pro tuto hru. I když ten autor šel mnohem dál, víc do hloubky, tak zůstalo v té hře z toho lidového čtení, zůstaly nejrůznější skopičárny, které ten Faust s Mefistem prováděli. A v čem je tedy zajímavá role Fausta? Tak zajímavé je v tom, jaká to je postava, že jo? Je to postava, která touží pomoci po vládě, zaprodá duši prostě ďáblu. Je to, když to vezmu paralelu jakoby k současnosti, tak se na to musí dávat spousta, já nevím, diktátorů, prezidentů, politiků, pozor, jo? I když oni to asi nebudou konzultovat s nějakým ďáblem, nebo i když kdo ví, ale spíš se svým svědomím. No. Na to, jak se František Strnad a další herci vžijí do svých rolí, se můžete přijít premiérově podívat 26. března o 6:30 večer.